Dobrý den, i dnes jsou to Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. A pojďme rovnou na krátký přehled zpráv. Velice originální způsob boje s pandemií zvolila jedna středoasijská diktatura. Turkmenistán zakázal slovo koronavirus, teď tam nestíhají lékaři ani pohřební služby. Ano, v Turkmenistánu v současnosti umírá ohromné množství lidí. Je to však na Komoda Pyrus, takže není proč si lámat hlavu s nějakými pandemickými opatřeními. Proč nás to taky nenapadlo? Ne, já se upřímně divím, že to někoho z téhle party, co to tady řídí, skutečně nenapadlo. Haló, baví vás to? Baví vás to? A víte, že tohle to je jenom kousek celého videa? Na celý video se už teď můžete podívat na MOL TV. Odkaz vám nechám dole v popisku. Můžete tam i teď, nebo až to tady dokoukáte. Já tam každopádně budu celou dobu, protože já umím být tam i tady. Zeman opustil nemocnici. Odpoledne se má sejít se Schillerovou, Fialou i Okamurou. Trochu se obávám, že po jednom odpolední poslouchání těchto tří lidí za sebou by se mohl urychleně vrátit na jednotku intenzivní péče. Virovou nálož úrovně Schillerová Okamura a Fiala totiž nemá ani mutace Delta++. Talibán prahne po mezinárodním uznání, požádal o vystoupení ve valném shromáždění OSN. To je podle mě skvělý nápad. Myslím, že máme spoustu členů, kteří by se od Talibánu mohli ledasco naučit. Například takové Slovensko. Pokud vám to připadá uhozené, tak si prosím vzpomeňte, co OSN je a jak funguje. Například v roce 2015 jeho radu pro lidská práva vedla Saúdská Arábie. Země, kde se dodnes bičuje, usekávají se končetiny a žena má menší práva než velbloud. Takže myslím, že vylučovat Talibán jen proto, že nemají ropu, by byla nemístná diskriminace. Babiš letí do Maďarska, prohlédne si hraniční plot a bude mít proslov o rodině. Už jsme v té fázi horké kampaně, kdy se politici létají fotit s ostnatými dráty. Uprostřed uprchlické krize 2015 to byl zase pan profesor Fiala, když se ještě stylizoval do image vyhazovače v papírnictví. Teď je to Andrej Babiš a spojí to s proslovem o rodině. Protože v Česku není povolanějšího taťky. Součást proslovu bude doporučení, kolik bodyguardů je potřeba na ochranu před vlastním synem. A přednášku doplní maďarským překladem své oblíbené dětské knížky Honzíkova cesta na Krym. A u Andreje Babiše ještě chvilku zůstaneme, jelikož tu máme další díl našeho velmi depresivního seriálu s názvem Ano, už je líp. Top 5 Andreje Babiše. Dnes se pověnujeme Babišově kariéře influencera. Psal se rok 2013 a Andrej Babiš vypadal ještě jako mladý influencer. A v té době rozjížděl své politické hnutí. A šel na to dost podobně jako jakýkoliv jiný mladý influencer. Založil si Facebook, Instagram a Twitter. Vyzkoušel, jak to všechno funguje. Poslal ven pár testovacích tweetů, no a za 3,7 miliardy koupil jedno z největších vydavatelství v České republice. Já myslím, že Mafra má obrovský potenciál, je to seriózní deník, je tam plno skvělých médií, nám to velice dobře vlastně zapadá do konceptu. Do konceptu to rozhodně zapadá jako svině. Ten koncept se nazývá střed zájmu a je to takový základní stavební kámen premiérova politického působení. Ostražití lidé samozřejmě hned začali být na poplach. Bylo jasné, že Babiš vydavatelství Mladé fronty, Lidových novin a spousty dalších médií kupuje, protože chce regulovat, jak se o něm píše. Jinak by to nedávalo smysl. Jenže pak všem vyrazil dech dvojicí velmi morbidních slibů. Nejprve nás na Twitteru ujistil, že kdyby ovlivňoval práci novinářů z Mafry, rozneslo by se to a on by byl mrtvý muž. No, a pak to poslal ještě o úroveň dál. A já můžu tady veřejně prohlásit na zdraví mojich 4 dětí a 2 vnuček, že já v žádném případě
nebudu nikdy zasahovat do práce redaktorů Mafře. Nech si klidně píšou, co chtějí. Na zdraví svých 4 dětí a 2 vnuček. Nechť se Monika navěky smaží v pekle, napíchlá na tyč jako krůtí špíz, pokud lidovkám nadiktuju jen jedinou větu. Babiš si totiž Mafru koupil ne kvůli vlivu, ale kvůli její zářné ekonomické budoucnosti. Víte, v roce 2013, přesně když tištěná média začínala svůj rozlet do stratosféry. Bohužel mu tato zdrženlivost nevydržela úplně nejdýl. Ano, po pár hodinách byl slib porušen a zajímavost je, že přesně v ten den dostali Babišovi 4 děti a 2 vnoučata rýmu. A pak, že karma nefunguje. Onen inkriminovaný telefonát, kde si Babiš stěžuje, proč jeho vlastní média nepíší o jeho vlastní tiskovce, je dnes volně dostupný. Dobrý, Benko. Neruším. Povídejte. No, koukal jsem do monitoringu, zprávu mám otvírat, Hospodářská velký článek a Lidovka jsem nic nenašel. No, já říkám, na tiskovce já jsem byl, ale bohužel já jsem prostý redaktor, který neurčuje to, co kde bude. Takže vám to zakázali, mám tomu tak rozumět. Ta vaše tiskovka měla 2 roviny, že jedna byla... Tady politická. Ale já vím, jaká byla ta tiskovka, vy nemusíte opakovat tiskovku, já se ptám, že prostě o tom nic nenapsal. Já jsem prostě dostal pokyn nepsat. Výborně, to vám dal tam Balšínek. Ne, dobrý, v pohodě. Doufám, že kluci vědí, co dělají. Asi nevědí, s kým mají tu čest, ale to je jedno. S kým mají tu čest, však kurva rychle zjistili. Tehdejší šéfredaktor Mladé fronty Robert Čásenský urychleně evakuoval pozici, protože mu od začátku bylo jasné, jakým směrem se věci budou ubírat. Na jeho místo nastoupila tehdy bizarně naivní Sabina Slonková, která tvrdila, že Babiš by byl blázen, kdyby se snažil ovlivňovat její práci. Přesvědčení, které jí vydrželo přesně 5,5 roku. Chci říct, že nelze pracovat v novinách, které vlastní politik. I když říká, že chce dělat nezávislé noviny, je to nezávislost odsud pocud. To není svobodná novinařina. Bylo by fér říci, k čemu doopravdy noviny slouží. Fakt myslíš, Sabino? Možná se mohla zeptat, to je jedno. Po odchodu Slonkové byla transformace Mladé fronty víceméně dokončena. Celkový počet článků o Babišovi mnohonásobně vzrostl. Kritické vymizely. Spíše kritické vzrostly je naprosto nepoměrně. Neutrální vystřelili do stratosféry, pozitivní přibyly také masivně a nově se tam rovnou objevily i články oslavné. A téměř totožnou změnou prošly i Lidové noviny. Babišův mediální vliv nenechával chladným ani jeho tehdejší koaliční partnery. Já myslím, že všichni, jak jsme tady ve vedení sociální demokracie, každý z nás minimálně jednou slyšel takovéto prohlášení předsedy hnutí ANO. Opakovaně prohlašoval, já neřídím novináře, neúkoluju svá média. Dnes se ukázalo, že v této věci lhal. Andrej Babiš v této věci opakovaně lhal. A já bych chtěl vyzvat občany, pokud na to samozřejmě mají žaludek, ať si tu nahrávku pustí. Jo, to byly doby, kdy sociální demokracie ještě měla koule se alespoň ozvat. Patrně proto, že Hamáček stál stranou a mluvil někdo jiný. Babišovi to však bylo futrál. A do svých novin začal posílat rovnou připravené články, i když to způsobilo exodus těch pár posledních reálných novinářů, kteří se tam se zacpaným nosem ještě snažili vydržet. Další zlomový okamžik přišel, když si Babiš koupil Bauer Media, vydavatelství časopisů jako Rytmus života nebo Chvilka pro tebe, kterému přivedli pod ruku dalších 3,4 milionů čtenářů. Což posunulo celou jeho mediální hru na ještě vyšší level. Noviny z Mafry totiž mohly psát oslavné ody na Babiše jako podnikatele a politika. A časáky z Bauer Media nám teď k tomu mohli ukázat, jaký je to vlastně usměvavý a cool týpek s hezkou šťabajznou a roztomilejma dětma. A hlavně konečně dostala prostor ta šťabajzna. Z Moniky se rázem stala modní ikona. Hvězda.
Samaritánka a klíčová propagátorka očkování. Jejíž Instagram se stal primárním zdrojem informací redakce Rytmu života. Ano, o tom všem nás svědomitě informují Bauer Media, zatímco Mafra nám pozorně připomene, že to Andrej nemá jednoduché, ale dá to. A tato graduálně nepokrytější a nepokrytější masáž nás provází už 8. rokem. Takových článků vyšly tisíce. A aby se to lépe financovalo, čas od času na to něco přihodí i státní firmy. Celé to jede jako dobře promazaná mašina, která se navíc extrémně hodí teď před volbami. Jak ukazuje třeba tento roztomilý článek z minulého týdne. Pokud tedy chcete vědět žhavé novinky ze života a dobrodružství pravého českého superhrdiny Andreje Babiše, média Agrofertu mají všechno pokryté. Pokud však preferujete něco s reálnější informační hodnotou, jděte kamkoliv jinam. Počkejte, tohle ještě není všechno. Máme toho tady pro vás ještě spoustu, třeba tyhle ty videa, nebo tyhle ty videa, a nebo tohle video, který jste koukali celý. Dívejte se na MOL TV, odkaz najdete dole v popisku a vyražte tam je toho mraky, že jo?